Ve čtvrtek 24. března byl ve výstavních prostorech 4. dvora Malé pevnosti památníku Terezín slavnostně zahájen umělecký projekt s názvem Navzdory všemu tvořit. Pod patronací Českého centra v Paříži svou tvorbu v památníku představili členové mezinárodní umělecké skupiny Resonance. Marie Kopecká-Verhoeven, Jan Krejčík, Dominik de Fontaine a Patrick Paris ve svých instalacích reflektují téma tvorby v mezních podmínkách. Žijeme v podivné době, ve stínu války u našich sousedů, na pokraji války v zemích, v nichž vládl po dlouhá desetiletí mír, aniž bychom si jej nějak vážili. Snad nám alespoň empatie k válkou stíhanému obyvatelstvu a jejich smutné příběhy o zavražděných blízkých a zbořených městech umožní válku a uměleckou tvorbu s ní spojenou lépe pochopit. Myšlenka společného francouzsko-českého projektu, jenž nese název Tvorba a rezistance Terezín v evropské paměti, vznikla v souvislosti s předsednictvím v Radě Evropské unie, které v polovině letošního roku předá právě Francie České republice. Téma Terezína bylo zvoleno v souvislosti s připomínkou 80. výročí vzniku terezínského geta na podzim minulého roku a také k 80. výročí zahájení deportací židovského obyvatelstva z terezínského geta do vyhlazovacího tábora Osvětim i Březinky v tomto roce. Těší mne, že si autoři vybrali jako sjednocující téma pro svůj projekt právě Terezín. Součástí vernisáže byla rovněž audiovizuální performance. Výstava Navzdory všemu tvořit bude v Malé pevnosti Terezín k vidění do 25. května.